Tak jdeme, pojďte. Vidíte se, hajo, tak to se najde. Tak jo, že tak jo. Tady ovnou vidím. Chceš se nějak nasvítit? Ne, dobrý. Tak se posuneme tamhle, pojď. Tady. No, teď vidíš. Pojď taky, prosím tě. No ne, tak jsi, ty jsi můj nejslavnější ksik. To je strašné. Zahájím si to sám, protože všechno si dělám sám, že jo. V poslední době už ne, trojka, ale... Takže já bych vás rád přivítal na mý výstavě tady. To jsou všechno moje fotografie, můžete si je krásně prohlídnout v klidu a v pohodě. A rád bych tady přivítal na svoje kamarády, Honzu Kanejzu, Kristiána Kodeta, což je jeden z mých nejslavnějších portrétů, že jo? Protože proč tohle to celé vzniklo? Vzniklo to z toho důvodu, že Helena Třeštíková, režisérka, o mě natočila dokument v souvislosti s manželskými týdama. A bylo to všechno tak strašně rychlý, že v tom dokumentu jsem vylez jako, že jsem tohle nedokončil. Takže vlastně Helena Třešíková, čímž stojí, děkuji, mě donutila tu knížku z deníku Playboye, kde teda popisuju to, jak vznikly ty fotky těch tří hereček do Playboye. Takže jsem říkal, dobře, ukončíme to touhletou výstavou a tou knížkou, která teda vyjde na vánoční trh, protože obchodníci tady se shodli s tím, že vydávat to na léto je blbost, že si to nikdo nekoupí, že jo? Na druhý den se neslo po ostrově, že k ním zavítal tým lidí z Playboye a připravují zde fotografie, a protože nevědí, kde zrovna jak bude, tak mají najaté hotely po celém ostrově. Tehdy jsem pochopil, že i z malé věci se dá udělat věc velká, jen se to hold musí umět. To je krásný. Já jsem to tušil, že tady budete. A já jsem se kvůli vám naučil jednu větu, jo. A teď bych jí hrozně rád... Já vám jí řeknu. Máme si sednout? Tímto považuji výstavu za zahájeno. Jo, to jsem zapomněl. Jak je dobrý mít přátelé. Já ti taky... Dělo to teď. A ještě nám jde objektivu tady. Na zdraví, Já vás sama poslou. Ty nemáš. Já mám doma. Ale to je taky hezká fotka na malu. Jsme tady jak v kyně, ale šejde. Mám tu kliku, že mám fakt vynikajícího galeristu v Americe, takže, jak bych to řekl, no nemám takový ty starosti existenční, který mají jakoby normální lidi, že jo. Ale musím zase tvořit, že jo. No, tak teď se pustím do Česka tady, jako. Třeba dneska ráno jsem si byl pro rohlíky a pro zeleninu tady na trhu a zjistil jsem, že jsem strašným způsobem opomíjel Prahu, jako fotit, jo. Vlastně jsem zjistil, že každou zemi, kde jsem žil, tak jsem se na ní vyflak. Třeba New York jsem taky nějak ani moc nefotil, jo. Takže teďko zpracuju Prahu, pak se vrhnu zpátky do New Yorku, pak ještě musím do Provence a do Toskánska. To jsou čtyři míst fatální v mém životě. Takhle, levou výpon. Tohle to, no. No dobrý, a ty na mě. A bude, prostě teď je to na tom nakladateli, že? Já jsem to chtěl vydat v červnu a oni říkali, že to je blbost to dělat přes prázdniny. Já jsem říkal, ne, to je napsané jako plážový čtení, ať si to lidi koupí na dovču. A takže to bude asi září nebo v říjnu. Jsme v mém ateliéru bývalým, odkud jsem odcházel do New Yorku před 15 lety a akce jsou moje narozeniny. Já mám narozeniny na trojku. Ne, to není. Mám jako ateliér, galerie, protože já jsem toho vlastně natřískal za ten život tolik, že abych furt oblejzal nějaký galerie a prosil, abych tam u nich mohl vystavovat, tak jsem si říkal, že bude jednodušší, že budu mít svoji galerii. Vrátil jsem se sem, ano. Zase jsem chytnul nervy, tak jsem zase začal kouřit, jo. Takže jako jednou ze 14 dnů tady bude vždycky výstava z toho. Teď je takovej pelmel, pak budou židovský hřbitovy, který přiletí z Washingtonu.
pak bude křes té knížky konečně, kterou snad jsem dokončil. Moní návrhář Česlav Jaroš, moje sestra, moje dcera. A tohle co? A on ještě mi napíše, dám si záležet na oblečení a přijdeš jako, že jdeš čau. Co ti mám? Co ti mám na to napsat? Akude kravím, když je vedro. Čau. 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 Nejlepší, hele, já jsem tě přinesla jako dárek pana starostu. Dobrý den, těším mě moc. A tady máš dáreček jako k těm narozeninám, tak jsou to samý vtipný věci, takže doufám, že se ti to bude líbit, no. Jo. A doufám, že se tady bude teda dařit. Musí, ne? Tak musí. Před 15 lety, když jsem odcházel od se do Ameriky, jak se dařilo, tak musí znova. No jasně, jinak to nejde, no. Musím začít makat. Já jsem vždycky říkal, když jsem stavěl ateliér, že co v tom dokumentu je, vždycky u každého ateliéru, který jsem stavěl tady, tak jsem říkal, to je poslední, jo. Tak tenhle je fakt definitivně poslední. Nebudu nic dalšího, už nebudu dělat. Jo, i po 15. Fakt? A po 15 letech je to. Je hrozný, že se kvůli tomu musí složit ten synar starý, že jo. To ne, že bych fotila toho synara, na to kašu, že jo. Jako jedu taky na digitál, ale právě proto jsem si říkal, že bude dom blesný, když všichni budou vyfocený na tuhletu starou mašinu. Jsem rád, že to klaplo a cítím v tom takový nějaký challenge k toho, že mám spustit nějaký nový věci. Třeba v Americe jsem tím začínal dělat reprodukce obrazů, jo. Už jsem pochopil, že ty lidi třeba fotografy posuzují podle komplexního díla. A já jsem vždycky fotil tohle. Já jsem říkal, že to ty lidi seřadí, že? No tak tohle je dobrý. Nikdy jsem jako nepracoval v nějakých velkých významných cyklech. No takže teď už jsem se rozhodl, že teď dělám třeba ten cyklus ženy a koně. A teď jsme fotili zimu. A mě to fascinovalo, že ty holky nahý prostě v zimě jezdili na koně, tam bylo 25 a oni normálně tam drandili na koně a zvedali koně do výšky a takový. Fakt dobrý, no. Jo, teď jsme docela dobře. Yes. Tak pojďte. Před let si se zeptala už na všechno. To jsem říkala už v tom druhém dokumentu, že doba, která je, která nastala, že mě vyhovuje, že jsem z ní nadšená. Pochopitelně to tady je trošku skřípeno, ale ono se to urovná někdy určitě. Takže to mě vyhovuje, jako, že můžu jít, kam chci, když se na to vydělám. Ale to zatím naštěstí práci mám slušnou, takže jako je to dobrý. Ale myslím si, že... Ale už se těším do důchodu. Už se těším do důchodu. Jenom nevím, jak se v tom důchodu uživím. To bude trošku problém. A co bude v důchodu? No, mám strašný dilema. Chtěla bych se odstěhovat na důchod na chalupu, protože tam přece jenom je život trošku levnější. No jo, ale co ty aktivity, které jsou všechny v Praze? Dobrý večer. Tak vás tu pěkně vítáme. Pojďte dál. Čau. Dobrý večer. Mám přítele, hraje v kapele, takže já se těch umělců nezbavím. A v pohodě. Dobrý večer, my vás vítáme, dobrý večer. My spolu nežijeme, takže se vídáme jenom víkendy, někdy přes týden, dovolený, takže jako v pohodě, no. Jubilejní návštěvy bych se mohl dostat postup. No, že jo. Já už nevím, jestli bych se uměla přizpůsobovat někomu. A myslím si, že člověk, který je stejně starý jako já, by se neuměl přizpůsobovat už taky, jo. Takže si myslím, že tohle je takový to lepší řešení. Máte to dobrý? No. Tady. Posílám.
Začne. Hele, člověče, po dlouhý době mám nějakou vernisáž, že vlastně nedodělávám ty věci. Jako blázen. Že tam jedu prostě fakt v klidu. Já to je hustý. A to jsem ještě fatalista ke všemu, že? Co se něco stane? To je hustý. Co mi dělá ten pábu na schválně? Já mu si vždycky dávám jedno na to. Osudová ze schodu. No to je mazec teda. Přítelkyně Nová. Já nevím, člověče, já víš, já se to nějak nepamatuju. Jo, je Nová, tohle je Nová, no. Ty jsi nevzala benzín. Já myslím, že to je ženská, která jako umí dobře svoji práci a tím pádem já se docela od ní učím hodně věcí, jo. Takže jako myslím, že to spojení je dobrý. Já si nestih ani umýt, ani učesat, ani utešit. A kde máme? Je chytrá a otvírá mi jiný svět. Já neznám ten svět prostě takhle nalajnovaný, tohle za tolik a tak. Jo. Já spíš jsem jednal srdcem, nebo vlastně furt jednám citem srdcem, protože do toho umění to musím dávat, že jo. Když to tahle ta ženská si ty věci uměla vydělat prostě sama, udělat si je sama a to je strašně pozitivní, že jo. Kde to víno je? Vole, autor si nese vlastní chlas. Mně teď lidi vůbec obecně nikam nechodí, že jo? To je nějaká taková doba divná. Tak se rozhodli, že jim dáme dvojku nějakou, ale... Čili to vlastně všechno platím ze svýho. A je mi blbý, aby... Když tam ty lidi už přijdou za mnou, abych jim něco nedal, jo? Ahoj, čau, děče, čau. Ahoj. Čau. Tak ať se ti to vydaří, ať se ti to vydaří, ať ten návrat je to blowback, tak ať je to zpátky. Já myslíš. Když se blížíš věku, a když ti budeme děkovat za celoživotní dílo, vole. No jdi do hrněle, tak na to ještě nekončím, vole. No, tak děkuji. Co blází? No, to je geniální. Ještě, jak se jí tam prdnul. Úžasný. To vypadá krásně, jak ty už serec. Oni už mě fotili se starostou s tou fotkou. Ne, nekecej, vole. Já nejsem o tom, abych lidem ukazoval, že se znám s tímhletím a že fotím tohle. Jako to, ta výstava je o tom přeci pro Boha, abych já tam ukázal, že umím udělat dobrý portrét. A ne, že tam je Ronald Reagan. Jako. To mi přijde jako kravina. Pak jsem si prosadil tuhle tu fotku. Ten Rain, to je strašně úžasná fotka a to si koupila art direktorka Vogue New Yorkskýho. A byla to strašná čest, když takováhle baba, 80letá, prostě už, ale s tak neuvěřitelnou mocí nad tím showbiznesem, když mi si řekne, tohle to chci. A vůbec se neptala jako kolik. Prostě řekla, tuhle tu fotku já chci a pozítří mám párty, přinesu jí tam. Tak jsem to tak udělal, bafnul jsem to, šel jsem tam. A ona mě dovedla prostě na to místo, který bylo nasvícený a říká, tady já si představuju, že ta fotka bude, souhlasíš s tím? A já jsem si říkal, začínám mít nějakou určitou váhu. A říkám, jo, souhlasím, mně se to líbí. A ona říká, tak to tam dejte, tak se tam dali ty sluhové. A ona říká, dobrý, tak party je zahájena. Ale já jsem se kvůli němu naučil na dnešní večer jednu větu, jo. A já doufám, že to nespletu. A ta věta zní, tímto považuji výstavu za zahájenou. Čili to nebylo do roka a do dne, bo. Teď nevím, člověče, jestli jsem úspěšný, to zní blbě, asi možná i samolibě, ale já v sobě, jo, já mám myslím, že v sobě jsem úspěšný.
po rozvodu, tak to byly emoce, to rozhodně byly. Ale jak říkám, prostě v tom životě spousta věcí nebylo jednoduché, ale ustálo se to a žijeme dál, tak co. Kdy přijdu k němu do ateliéru, když má nějakou vernisáž a já zrovna třeba mám čas, třeba 4x, 5x do roka se určitě vidíme. Jsem strašnou spoustu nových kamarádů, to je taky hrozně důležitý. Jo, takže si nepamatuju na den, kdy jsem byla nešťastná. To je strašný, on ten den přijde. Jo. A já možná na něj nebudu připravena. Tak tohle to je naše šťastná rodinka. No, prosím tě, hele, co tě první napadne, když se na to podíváš? Tady na to. Na co? Hele, už tady není, jo, to nejsi někdo. Jak to nejsi někdo? Irena. Ještě bychom mohli udělat. Ale dneska ku podivu jsem tu výstavu stihl nainstalovat o 20 minut dřív, než by vám jen zvykli. Akorát se jí nestihl podepsat, no. Protože to nikdo nepozastaví se na to. Je to seřazený vlastně tak, jak to vznikalo tenkrát s tím Miotem. V New Yorku v jeho ateliéru se vymyslelo to, že bych ho měl portrétovat. Žána. A on říká, tak to uděláme tak, že přijedete za mnou do Provence v době vynobraní. A když jsem přijel tam, tak mi sluha řekl, že Žán má deprese a že jako se... Ať si užívám prostě Francie a tohle. A když vylez z těch depresí, tak říká, tak pojď, já ti to ukážu, jak to dělám. A šli jsme do toho zahradního domku, který je 5x5 metrů. A tam on takhle pověsí to plátno, veme štětky, a rozeběhne se a mlátí prostě do toho plátna jak steklej. Největší plátno, Vladimír. Jeho. No tohle co? To bylo nějakých 12x2,5. On, jak ty plátna má obrovitánský, tak já jsem si říkal, jak on to maluje. A on v té galerii má uzdí výtah, takhle široký, a tam má takhle puštěný to plátno. A vždycky, jak se rozeběhne s těma štětkama, tak namaluje takhle jako tenhle pruh. Myslím si, že až dneska on se vrací jako k tomu, co měl předtím, to know-how svoje, který dneska znovu objevuje a znovu používá a znovu začíná fotit. On tady měl takzvaný, napřed měl ateliér, byly všechno ateliérové místnosti, kde fotil. Tenkrát to bylo hodně takový společenský, bylo to po revoluci, bylo to takový divoký, všechno, ty lidi byli takový nadšení. Úžasné. A stačí jedna věta, nebo dvě věty. A vrátit, jo? Prosím tě, kniha Zdeňku Playboye. Hele, já jsem se, Heleno, dostal do situace, že už jsem z toho měl takovej nightmare z týhletý blbý knihy, že to mám v sobě jako nějakou zátku. Že já jsem si říkal, až vydělám teďko nějaký prachy, tak já si ji prostě vydám sám. Fakt se na to vykašlu, jo. Já tu knihu nedělám z důvodu toho, že bych na ní chtěl zbohatnout, což při jednání s různýma autorama, tak ti nabídnou, já nevím, 15 tisíc za to. A se říkal, to mě je úplně ukradený. Jo. Já se jenom chci zbavit té blbosti. Víš co, a proto taky dělám tyhle ty věci, aby ty lidi taky pochopili, že nejsem jenom ten, který nafotil vlastně Playboye, že umím jenom nahý babi. Vladimíre, mě to vykládej, já to snad vím, ne? No ne, já to říkám tak jako... Ježišmarja, a proč nechceš vystavit ty fotky, co máš? Který? Depozitu třeba Jarku. Tady ty fotky, co jsi fotil nádherný, kde to máš, proč to nevystavíš? No ne, mám obce, že to je nic tady v té době. Mě to nikoho nezajímá, to umění je v prdeli. Já prostě, až se to úplně tady posere, tak se beru a půjdu pryč.
to je boj mladej. Ale oni tady musí žít. Já mám pocit, že svoje boje už jsem si v tomhle směru vybojoval a musím přiznat, že hodně blbě. No vlastně tím, že jsem odešel do Ameriky hned po té revoluci, tak vlastně jsem nějak to nechal jako plynou, víš, že jsem se o to nepostaral vlastně, když jsem mohl. To je pravda, jsi mě docela dostala. Proto říká, že vlastně za ten život máš 5 minut slávy, jo. Co vlastně ona tato sláva je, jo? Tady ty lidi jsou slavní, protože jsou v televizi, jo. Ženský tady různě vystrkují kozy, různě to, jenom prostě, aby byli vidět, a to je ta sláva. Tak jestli tohle je sláva, no tak je to polní tráva teda pro mě, jo. A já jsem tu slávu zažil hodně. Myslím si, že daleko víc než 5 minut. A ta první sláva mi samozřejmě tak vezla do palice, že to byl masakr, jo. To jsem fakt... Až teďko zpětně si uvědomuji, co jsem byl za vola. A to jsem pochopil, že jsem přišel do New Yorku, kde vlastně mě nikdo neznal a... bylo vymalováno. A začínal jsem prostě znova, tak jak to prostě mělo jít, jo. Jak po mně napsala ta, že ona se jmenovala Communication Art, Bonnie Mean, ta napsala v takovém tom, to s tím časopise, že vlastně nejlepší jsem, když mám volnost, jako jo, to freedom toho. A to asi je pravda, protože ten rukopis můj se nějakým způsobem už asi za ty leta vypracoval. A ta tonalita těch světel, prostě v Americe mě strašným způsobem furt rozebírali, jo. V těch časopisech rozebírali moji kompozici, moji tonální kompozici a takovýhle věci a... Halo. Ta sláva je strašně zavazující, jo. Ono, jako, být slavný znamená, jako, za prvé, že seš vidět, a za druhý to ve své podstatě, aspoň v této naší branži, přináší dost zodpovědnost, jo. Že má být konec světa, tak jako se tady prochází, jak kdyby se nechumelilo. Já myslím, že jsme přežili komu, že přežijeme i ten konec světa. No, to se nedám. Já nemám nic v životě, co bych nedosáhl, to, co jsem chtěl, což je nesmírně příjemný vohlídnutí. Dozadu i dopředu. Já jsem pochopil jednu věc, že jako strašně asi je důležitý mít ty děti, jo, v tom životě, že ta rodina je základ, jo. Já jsem vlastně u svých dětí na to neměl čas moc, protože vlastně, když se narodili holky, tak to byl děsivý šrumec všechno prostě. A na ten růst těch mých dcer jsem vlastně skoro neměl vůbec čas, jo. Tak si to teď užívám noblesně, že v tu chvíli, kdy přijde ten prcek jako vnuk, tak se v tom chlapovi něco zvláštního přepne, jo. Akorát musím teda říct, možná, že to zní jako blbě. Se nějak jako nedokážu moc smířit se slovem děda, jo. Si mi to přijde takový, že jako je člověk odepsaný, jo. Pázo. Co
to na tebe míří? Co se děje? Co to tady míří na tebe? Počkej. Nějak rozděl. Ten brácho, ale tady je. Koukej. On k ní má úctu docela, viď? Ne. Co, motorka naše, no. A ty k ní máš úctu, viď? Ty se ještě bojíš. To až budeš větší. Jsme ho zase pryč? S tebou je radost. Viděl jsi tu motorku? Viděl, no. Jo, viděl jsi motorku. Jo, jo. Tak půjdeme do toho parku. Máš hlad? Já ne, teda. Kažíš, dědovi, jak jezdíš na tom? To je výborný, protože já mám dneska svátek, že jo? A lidi samozřejmě nedělají nic jiného, než mi přejou. Takže vlastně od rána nemám vůbec na nic klid, protože mi pípají telefony, že jo? A jdeme na písek? Jako, vezmem dědu? Jako neříkám, že to není příjemný, ale nakonec se musím všechny, že jo, vypnout, abych jako nějak se soustředil a měl vůbec klid, jo? A Anetka má dneska narozeniny. To je vlastně ta, která se narodila. To je jediný dítě, kde si pamatuju na tom narození, protože se narodila na můj svátek, že? To je dobrá. Na to, co musí jako všechno vydržet, docela jsem zíral. Protože ona vlastně v té rodině zůstala, jak byla od malička. Vlastně byla ta první a musela sebou všechno starat. Tak to zůstalo do teďka, že? Protože vlastně Agneska tím, jak se odstěhovala, založila si svoji rodinu, tak to je OK, ta si jede svoje věc. A Gáta, ta chodí do práce, že jo, ta se vrhla jako na vrcholný biznis, takovej ten PR-ovej. A v bytě zůstala vlastně exka a teďko s babičkou, že jo, kterou tam mají na starosti. Takže Zuzana chodí do práce a Aneta vaří jemu, dítěti, psovi, jako má to hodně. Tak co, brácho? Dobrý, veď? Já jsem teď zažil prostě tak obrovský zklamání člověče, který mě hodně složilo, a to bylo to, že jsem se musel rychle odstěhovat z toho bytu a nebylo kam najednou během krátké chvíle. Sport není můj obor. A Agneska, ta moje nejmladší dcera, mi říká, no tak řekni tetě, jako Zuzaně, že jo, cí mý, dobrý, jakoby, no. Přestře o toho očíma, jestli by si nemohl být nějakou chvíli u ní. A to jsem ani nechtěl do toho domu. A jsem říkal, tak já bych si koupil ten Humvagen třeba a dal bych si jenom na tu zahradu, jo. Že nechci nikoho obtěžovat. Nic mi neodpověděla. Tak v té zoufalosti jsem se ještě obrátil na matku, který jsem taky napsal, jestli by nebylo možné, abych u ní našel na nějakou chvíli azyl, protože žije v bytě sama po mém tatínkovi, že jo, který když umřel. To mi taky jako neodpověděla. A já jsem si říkal, ty brďo, tak jako co, oni asi jako na mě úplně kašlou, nebo co to je? A najednou ti přišlo jako během hodiny s obou telefonních čísel, jako od té sestry, tak od té matky, nelze to. Já jsem spíš salonní typ, brácho, víš. No. Hele, věř mi, že je lepší fotit, než kopat. No pak jsem si řekl jako dobrý, no tak jako nedá se nic dělat, no ten život jde dál a co tě nezabije, to tě posílí. Takže mě se ulehčilo. No. Fór je v tom, že já jsem vlastně ho neopustil focení, jo, protože já už musím říct, že teď konečně mi slouží k tomu umění, tak jak bylo vlastně jakoby nastavený primárně, jo. Protože já jsem ten život si rozdělil, že jo, do třech třetin, jo. Ta první třetina je vlastně ta edukační, kdy se učíš a musíš prostě toho narvat do té palice co nejvíc. Ta druhá je jako vlastně ta praxe, kdy chodíš a ověřuješ si nějaký určitý věci. To je na odstře. Takže já mám dneska obrovitánský archiv nafocenej, do kterého teďko šahám a ze kterého vytvářím díla, že jo. Takže vlastně já jsem si připravil za ten život ty podklady, takže dneska, ať se stane, co se stane, budu na vozejku nebo cokoliv, tak já furt budu mít práci, jo. Mám z toho radost teďko, no, že jsem se dostal teďko do pozice toho, že ta fotografie slouží jako umění, jo.
Já už jsem tady pokolikátý na tomhletom fleku. A pokaždý tady objevuju další prostě možnosti těch soch, jo. Tenhle ten chlap, jak je dopředu narvaný, jo. Teď jsem si všiml toho chlapa, jak je ohnutý, jak drží ten balkon. To je neskutečný, že? To je ženská možná. Akorát je nasvícená z druhé strany, no to nevadí. Ale je to záběr jako hrom teda. To je masakr, ty vole. A feš to? Ta nese na svých zádech všechny ty jejich debilní rozhodnutí, které tady oni vyrábí, tak nese ona. To je síla. Tunel Blanka byl velmi vhodnou příležitostí k tomu, aby se tam... Furt se něco děje. Ahoj Heleno, na Zuzanu bohužel mail nemám. Řešíme věci face to face a když se vidíme a přes holky. Vlastně ani nevím, jestli na ní mám platný mobil. Nějak to nepotřebuju. Jsem teď v takovém uměleckém módu, protože vím, že příští rok bude tvrdě exaktní a tak si to jen užívám a nabírám energii. Šturmuju s knihou z deníku, protože jsem se rozhodl to udělat celá podle sebe, tak předělávám a dál se budu věnovat už jen umění. Ale to vše až po novém roce. Jože, ne, co jsem říkal teďko, jo. Ne, to tam ne. Ne, já brečím, Vlá, co jako? A já, ale prostě to takovej ty nejseš, mi no, se to prostě takovej, nelíbí, když to tak je. Já právě takovej jsem, ale vy to nevíte. Konec, jíme. Ty, já jsem úplně hotový z vás. My ale jsme zase, jo. Ne, počkej, ty pak. Já jsem si říkal, který moje dítě je podobný, jako... Nějak, jako mám pocit, že Zuzana je vychovala naprosto geniálně k obrazu svému. Já do toho nemím dál zasahovat a noblesně si ty vole užívám teďko tu radost, jako. Čili jako chápu to, jak vy jste strašně zabojovali. A my jsme vůbec nebojovali, my jsme se takhle rozdělili a šli jsme každý svým směrem. No na starý kolena je lepší. Bojovat, vy. Čoče, ne, obdivuju ten boj. Moje dvě dcery už mají svoje byty, začaly se stěhovat vlastně do svých rodin, čili de facto starost o rodinu, to, co Václav tam dneska měl v tom dokumentu, u mě skončilo. A já do toho jdu teď si to užít. Kdyby jsme se o tom bavili, když jsem ti říkal, že ta máma mi vlastně řekla, že mě nikdy nechtěla a že si celý život psala, co jako vlastně do mě dala. To bylo loni někdy... No, tak já jsem to tenkrát bral jako srandu. Takový jako... Nebo ne srandu. Ale nějak jsem to jakoby nezaznamenal. Pak přišla ta zima, úmorná, hrozná. Já jsem najednou se ocitnul bez peněz,
bez střechy nad hlavou, musel jsem opustit byt a neměl jsem kam jít vůbec. To, jak jsme kdysi spolu si dělali legraci, že ty jsi říkala, ty jsi vlastně první homeless náš, jako... Tak letošní zimu jsem skutečně byl první homeless, jako jo. Je to výška. Teď bydlím tady u Agáty, no, nebo bydlím u Anety, nebo bydlím u Agnes. To je výborný, já si teď můžu v té Praze vybírat, to je fantastický, protože Agneska bydlí nahoře na Letný, vedle Technického muzea, takže to máš kousek do toho parku. Jak je tam ta hospoda, tak jsem tam udělal ráno fotku, takhle vychází slunce a svítí do těch kelímků, co tam nechají ty lidi, co tam celý den kalej. A to bylo prostě neskutečný. To slunce se opřelo hele do těch kelímků. Fantastický. Hned se prodal. Nějaký Rus jí koupil. Tohle je originál té fotky, co on koupil. On je to blbě vytištěný. Ale venku ve světě prostě ta fotka má velikánskou hodnotu. Rozumíš, tak jako ta fotka se prodává, moje fotky se dneska prodává nevím, okolo $2000, že jo? A ten chlapík ještě, to je nějaký člověk z Leningradu, a ten se chce osobně setkat, jako prostě, takže mi pošle letenku, pojedu podívat do Leningradu, rozumíš, můžu tam přivít, podepsat, posedíme, popijeme asi patrně. Co jsou projekty tvoje teď aktuální? Co jsou moje projekty teď aktuální? Tak aktuální je knížka teda Jany, že jo, Švandový. Tady je knížka třeba. Knížka Jany Švandový, že to tisknou na Arší, že jo, z deníku Playboye. No a kde to vyjde? No, to se mě ptej, člověče. Teď tady probíhá jednání s nakladatelem v Česku, jo. Což je teda neskutečná věc. Vůbec nechápu, jako... Oni všichni začínají tím, že je to problém. Peníze žádný. A tohle se vyzval neskutečný, jako. V životě by mě nenapadlo, že moje matka mě takhle odkopne, jako jo. A tam byly stavy normálně sebevražedný, hrozný. První samozřejmě je takový to, ukončit to, netrap se, to nemá smysl a proč a stejně tady neměl být. A takovýhle věci. Takže já jsem šáhnul, až jako myslím, že úplně nejníž, co to šlo. No a takže jsem se složil, totálně. Když jsem odcházel tenkrát v 15, že jo, od mámy, tak jsem odcházel vlastně s flexaretou po tátovi, že jo, a album fotografický. A v rámci té jako vnitřní terapie, abych se jako nezbláznil a našel nějaký ten smysl toho života, jo. Prostě najednou ten druhý ve mně říká, najdi to album a podívej se na ty fotky s tím tátou a tohle co, jo. Prostě, ten táta, ten mě zbožňoval, že jo, ten na rozdíl od té matky mě chtěl, jako. On byl prostě děsný frajer, jo. To byl úžasný bon vivant, ten si užíval život, jako, víš co, jako. Hele, to jsem šel do školy, jo. A on mi nechal normálně ušít v oblek. Chápeš to, do první třídy. Já žil ve obleku tady s Radskem. A s Taškou. A ještě mě fotil předtím. A ty ostatní žáci, se kterýma... Já už tenkrát jsem byl za blba. Vlastně ten táta umřel, když mě bylo 9, jo. Jsem vlastně zůstal sám s mámou a byl konec. A já jsem prostě šel, našel jsem to album, našel jsem ty fotky a viděl jsem, jak jsme tam s tím tátou jako prostě šťastný. A říkal jsem si, no tak ten táta jako na mě kouká tady ze zhora, to nemůžeš prostě chlapče vzdát, jako to nejde, jako. Musíš jít dál. Taky jedna z věcí, jak jsem se vypořádal s tou matkou, že vlastně jsem jakoby poslal pryč toho Vladimíra, jo.
že když ten Vladimír tady jako neměl nikdy bejt, že jsem se neměl narodit, když mě nechtěla. A křtěnej jsem po tatínkovi Adam. Vidíš, jak mi to tam furt hlodá, prostě to... Blbě se člověk jako vyrovnává s tím, když ti někdo řekne, že tě nechtěl jako vlastní matka. Furt se snažím to odtlačit, zaplašit, ale to podvědomí ti to tam prostě furt pere, jo. Nevím, jak dlouho to bude trvat, než se z toho vůbec jakoby dostanu, jo. Jo, takže vlastně jsem prostě Vladimíra poslal do háje a budu teďko fungovat jako Adam. Thank you.